Firma Rocklík už si našla svoje obdivovatele i v České republice, takže a není divu, protože to jsou moc pěkný nože, zajímavý nože. Jsou si samozřejmě tím základem dost podobný, mění se jenom tvar a velikost. A samozřejmě tím daný trošku určení, ačkoliv to jsou většinou lovecký nože a nože outdoorový a na přežití. V zásadě ve všech těchto těch funkcích by měly vyhovět. A v jakýkoliv další, co bude od nich uživatel potřebovat. Krásný jsou i pouzdra, robustní, příjemný. To kování je zvláštní, málo se vidí u pevných nožů.